Jinak plyn ale taky zdražuje na všech světových trzích, bez ohledu na to, jak zatím proudí z Ruska. A někde to už teď jde tak daleko, že třeba ve 2500 meziměstí na Náchodsku firma Tepelné hospodářství, kterou město vlastní, mezi 23. hodinou večer a 5. raní lidem dodávky omezuje. Kdo ponocuje nebo musí brzy vstávat, se v meziměstí moc neohřeje. V tu dobu tam víc než polovině domácností z kohoutků teče jenom studená voda a radiátory mají studené. Číhám, jestli náhodou Putin neřekl nějaký zajímavý slovo a vyvolal tím nějaký skok v cenách. Jednatel Tepelného hospodářství Josef Marek denně usedá k počítači a zjišťuje cenu plynu na burze. Jestli není čas nakupovat. Za megawatt hodinu firma platí i 6x víc než v loni a dostává se do ztráty. Ušetřit chce omezením dodávek lidem v nočních hodinách, když je menší odběr. Vlastně se nehoní teplá voda přes celé sídliště a tím vlastně nevznikají ty ztráty. Město, kterému Tepelné hospodářství patří, v tom zas až tak velký problém nevidí. Domy prý jsou izolované a za pár hodin tak byty nevychladnou a umýt se lidé mohou do 23. hodiny. Jsme zvyklí na komfort a teď si budeme muset malinko ubrat. Na Tepelné hospodářství je v meziměstí napojena více než polovina domácností. Ne všech se ale omezení týká. Výjimku má například dům s pečovatelskou službou. Se snaží o nějaký úspory, seč to jde, teda. I když já pochybuju o tom, že to je nějaký úsporný, protože zase dohřejvají vlastně tu ztrátu, že jo. Takže já pochybuju, že vůbec nějakým drastickým úsporám dojde. Že se v noci netopí? Tak to mě nevadí. Protože to je zase lepší pro nás, jo, že se líp spí. Jako větší problém někteří lidé vnímají spíš to, že jim z kohoutků v noci neteče teplá voda. Zejména ti mladší. Přemysl Šrámek, Česká televize, Meziměstí.